Slavnostní zakončení. To není katastrofa, to je poslední jen strofa. To byl genius. A každý genius má své místo. Ostrov. Kdo hledá, nenajde. V
Země jak velryba bílá mizí, kdy sama chce. Velryba bílá a čistá s pramínkem na hřbetě. Velryba na moři čeká, pluje a zkouší. Proč už nebudeš bílá? Že jsem poranila. Proč už nebudeš král? Že jsem ubližoval. Brázdou soudnou a ostrou puká ostro. Lásko, země bílá, kam ses prolomila? Kdo srdce má, sám se nevyzná. Ve tmě uvízlá divizna hledá pít hlíny na světě, kam by do květu slunce slila. Kdo diví je, snad i tmu zabije. Zem slunce, velryba bílá, už nás pohltila. Svobodní k sobě a ocvok, spolu jsme ostry. Daniela Fischerová, Oldřich Sudička. Nevím, zda se ještě vzpomíná, ale to, co Sudička nad kolébkou vyřkne, to je nevyhnutelné a žádná moc vesmíru to nemůže vzít zpět. Jednou se dvě starší Sudičky nějak hloupě pohádaly a začaly si dělat na schvál. Jedna řekla bílé, druhá hned musela říct černé. Jedna řekla ano, a druhá řekla ne. Narodilo se děťák, jedno, všechno spí, dům spí, dítě spí, a v tom se nad kolébkou zanechá bílá záře a už jsou tu tři napoloprůhledné postavy. První vztáhne ruku na děťák. Dávám ti radostný a smysluplný život. Druhá hned taky vztáhne. Dávám ti život smutný a beze smyslu. Třetí Sudička, jediná, která se zachovala zdravý rozum, s hrůzou vidí, co to ty dvě trochu. Vždyť to by se to dítě snad muselo zbláznit. A jestli s tím nepřestane, to se zblázní celé lidstvo. Jenže ani ona nemá kdo zvrátit, co už sestry řekly. Horečně přemýšlí, až konečně dostane nápad. Vztáhne ruku nad kolébku. A já ti dávám dar svobodné vůle, které z těch dvou chceš uvěřit. Josef Kalinár, budete sám. Jestli se k vám jednou vrátí, jako mě se vrátí, po roce, po dvou, tichej, na měko, oči jak dvě černý díry do zdi, knoflíky zutrhaný, no odejď, to se zná, když celou má vášeň, kdo by myslel na nic. Když se k vám vrátí, jako mě se vrátí. Obsirky vyhořely, duši zmačkanou jako ty dopisy na špatnou adresu. Tady je marný malovcínco. To není zvednout vázičku, otřít prach z piana a znovu postavit. Co bylo, to se nenavrátí nikdy. A kdybyste i milionkrát chtěli, on vědět nebude, jak stoupnout, na kterou, a vy budete zlá. A kohoutek vám bude v bytě kapat a každý dobrý slovo ubije.
kytky v okne. Nač, už ani slzami je nezalijete. A když, tož zajdu u děti. To na tu hořkou sůl. Ne, už se netěšte. I kdyby se vám vrátil, budete zlá. To musí být. A to je svatý, černý vaše. Amen. Já bych nyní rád vyzval Josefa Kačmarčíka, lektora, aby představil celotýdenní snažení v dílně rozhlasové tvorby. Dívejte, snažení je hezké slovo, myslím si. Já bych jenom chtěl v rychlosti říct, čemu jsme se věnovali a co od nás dneska snad uslyšíte. První věc je to, že jsme se snažili v duchu tématu letošního festivalu vytvořit takovou zvukovou, ruchovou audiomapu Sobotky a festivalu. Tak to uvidíte, uslyšíte jako první. A potom každý z frekventantů měl šanci vytvořit si, to znamená napsat, natočit a postprodukčně zpracovat svou minutovou hru. Tak ty uslyšíte tři. A poslední kousek, který uslyšíte, je z třetího cvičení, kdy jsme na tom na stejném textu vytvářeli rozhlasovou minihru v různých žánrech, tak uvidíte, proč to jsou ty žánry? Uslyšíte postapokalyptické drama a kdybyste chtěli slyšet zbytek žánrovek a celý zbytek toho, co jsme tady za ten týden se pokusili stvořit, tak na webu festivalu by zítra se měl objevit link, na kterém si to můžete prokliknout a poslechnout úplně všechno. A závěrem chci jenom poděkovat Monče, Míše, Dítě, Páje, Tomášovi a Petrovi za krásný a pro mě velmi inspirativní týden. Bylo to moc fajn. Tak děkuju. Nedramatického textu, přičemž to nebylo v závorce, to je taková
galaktická. A adaptovali jsme společně s mými frekventanty pobytku Karla Čapka Telegram. A já jsem říkala od začátku toho našeho scházení se a tvůrčího soustředění, že bych byla moc ráda, aby přečetli ukázky z těch svých dramatizovaných povídek, protože ten text má být určený pro jeviště několik tisků. Tak jsem moc ráda, že do toho všichni šli a teď bych je pozvala sem na jeviště, aby přečetli ukázky. Kdyby mě si stihl dorazit Marcel, ne, tak já to přečtu za mě. Jste někde je, tak za tomu přijde, ale si to myslím. Ještě bych ráda poděkovala Petru Pochopovi, který nám udělal takovou hereckou kapsulu, interpretační kapsulu. Za Marcela Kučku. Věra. Víte, co se stalo na apríla roku 2010? Hádejte. Třeba si ještě vybavíte, jak vás někdo náramně napálil. Ne? Tak já vám pomůžu. 1. dubna toho roku zrušila Česká pošta po 160 letech službu zasílání telegramů. Když se řekne telegram, mladší z vás asi ani nevědí, o čem je řeč. Tak exkluzivně pro vás trocha Wikipedie na vysvětlenou. Telegram byl ve své době nejrychlejším prostředkem předání zprávy na velkou vzdálenost. Zprávy byly adresátovi doručovány v tištěné podobě. A pozor, s ohledem na vysoké ceny telegramů, byl tento způsob komunikace využíván spíše výjimečně pro důležité informace, jako je například svatba, narození, úmrtí či pohřeb. Pojďme se podívat, jak se ta výjimečnost projevovala v běžném životě. Vezměme si za příklad takovou normální rodinu Kalousových desítky let nazpět. Ctihodný pan Kalous, řádný a důstojný úřada, uvědomý občan a otec rodiny, kapánek Bačkura a trochu pedant, jak už zdraví muští bývají. Spořádaná paní Kalousová, hodná a domácí panička, vzorná rodinná kvočna, pokorná manželka, takzvaný domácí pošlapek, no znáte to. A konečně syn, klacek a gymnazista řečený Tonda, výtečný forward Kopané, ale tu ze slabých učinů. Abych nezapomněla, Kalousovi mají ještě dceru, ale ta je teď zrovna někde ve Francii, prej, aby se aspoň naučila francouzsky, kdyby se náhodou nevdala. Tak to bychom měli. Jednou takhle sedí Kalousovi u oběda. V tom zazvoní u dveří zvonek. Kalousová se podráždě zvedne. Kdo to ruší při obědě? To jsou deska lidi. Jde otevřít. U stolu se zatím otec na syna tváří přísně. Ten je duchem nepřítomný. Pak tě vyzkouším z matiky. Už jsi udělal úkoly, ty inteligenté? Tonda nestačí odpovědět. Matka se vrací s telegramem v ruce, bílá jako stěna. Utírá si ruce do zástěry. Pod se na ní zírají. Ježišmarja, táto! Přišel nějaký telegram. Jaký telegram? Kdo by nám psal? Ukáž, maminko. Dožvíkává v kuse sousto a poligra. Kalousová mu podává tiskovinu. To je od Věry. Ale k čertu, nerozumím ani slovu. Ukáž. Počkej, ono je to nějak zkomolené. Tady je Gaderte un uciarc peuige belvi grenoble mera. Co to má být? Tak se na to podívej, když si myslíš, že tomu budeš rozumět líp než já. No, tak už víš, co tam je? Něco se Věře stalo. Jináč by nám jistě netelegrafovala. To také vím. Tondo, odnes ty talíře do kuchyně a umyj nádobí. Tonda se pokorně zvedá a sklízí ze stolu. Kalous počká, až Tonda zmizí v kuchyni. Pak se prudce obrátí na ženu. Mámo, kam jsi mi schovala kufr? Proč? Ty někam jedeš? Telegram je z Grenoblu. Já myslím, že Věra s někým utekla. S kým? Co pak já vím? Jistě s nějakým ničemou? Nebo umělcem? Koho přišla SMS-ka? Od Věry asi, nevím. Vždyť jsi říkala, že se sakra podepsala. Ale není to od ní, z jejího čísla. A jsme doma. To nechápu. No a co tam teda píše?
Pošlete mi peníze, prosím. Telefon vyřeším brzo. Volejte sem Simone Vera. Co to je? Asi nemá telefon. Jak nemá telefon? No, tak ho asi ztratila. No a na co potřebuje peníze? A kdo je Šimon? Já nevím. Šimon? No píše, že se máme zavolat Šimone. Syn se směje. To chtěla asi napsat Šimona. Čemu se směješ, mi řekni? Proč jste hned tak hysterický? Normálně ztratila telefon a než ho najde, píše od kamarádky. Ale jakýho Šimona? Tak na co potřebuje peníze? Ježíš, na nový telefon. Když teď říkal, že ho najde a mezi tím píše od kamarádky. To byl jenom návrh, otče můj. Snažím se trošku uklidit tento všeobecný chaos. To je vše. Prostě jí pošlete 5000 na účet, ať má alespoň nějakou cihlu z druhé ruky zatím. Peníze jí samozřejmě pošleme, než najde ten starý. No to by taky mohla být celý týden bez mobilu. Já mám spíš strach s tom Šimona. Já tam za ně nikoho posílat nebudu. Než odjížděla, tak už byli rozejtí s tím spolužákem, ne? Nevím. Tondo, ty jsi s ním chodil na fotbal. Jsou rozejtí? Její ex se jmenuje Jakub a nejsou spolu už víc než 2 roky, mami. Tak kdo je krucinál Šimon? Jako vím, že v létě před odjezdem něco měla s tím chlapkem, co bydlí 2 patra nad náma. Prosím. Cože? A nevím, jak se jmenuje. Ty to je prasa. Hájzl, kolik mu je? Je mladší než ty. I pro něj. Máma má dost hla. Jestli to do 5 minut nepřivezou, bude si chtít rozmrazit pizzu. Zvoní domovní zvon. Sláva! Kalouzde otevří a pouští ženu zhruba ve věku své manželky. Pojďte dovnitř. U nás se nezoubáme. Kde to máte? Tady. To bude omylné. No, původně jsme si to taky mysleli, když to přišlo. Tohle už nikdo nedělá. Co nedělá? Skoro nikdo už si neposílá telegramy. No to se nedivím. Já to neudělal za celý život. Taky proto s tím končíme. S čím? S tou službou. Dokonce zítra. Takže tohle je nejspíš poslední telegram, který kdy pošta doručila. Vy jste z pošty. No ano, co jste si myslel? No, to je jedno. Kde máte uniformu? Z který doby jste sem spadnul, na ty nejsou prachy. Jak mám vám věřit, že jste z pošty, ta, no, pošťačka, doručovatelka? Pardon, klientská pracovnice. A věřit mi nemusíte, ale tady je telegram pro nějakého Kalouse. Odstrání 22, jste to vy? No. Tak mi to tady podepište. Kalous to udělá a váhá. Tak si to přečtěte, ne? Samozřejmě, já si to přečtu, když je to pro mě. Hned. Co mi tady rozkazujete? Šéfová říkala, abych počkala, kdybyste náhodou chtěli odpovědět. Je dobrý den, Aničko. Vy teď roznášíte jídlo? Ne, je to klientská pracovnice. To znamená, že nemá nic jiného na práci, než roznášet telegramy. Slušnej, čo? Co to? Počkej, nám jako přišel telegram? Ne úplně nám, ale mně. Ježišmarja. Nevyšiluj. Kalous třesoucíma se rukama otevírá telegram. Kolik si dáš knedličku, Toňučku? Vlastně agresivně se dívá na ovce. 5. Dám ti 6. A ty, tatínku? 6. Dostaneš 5. Tak dobré chutnání, žádné povídání. A se mnou se ozývá jen cinkání příkonu. Najednou Kalousové zapítá telefon. Menší komplikace, pošlete okamžitě 500 euro na účet. Díky, prosím rychle. To je od Věry, co to má znamenat? Já ji radši zavolám. Vytáčí. Telefon vyzvání, Věra to nebere. Co to s tou holkou je? Proč to jako nezvedá? To jí vůbec není podobný. Mně to hned přišlo nějaký divný, takhle z ničeho nic napsat. To by naše Věruška... Určitě se jí něco stalo. Ale tak třeba nebude tam zlé. Kalous zkouší Věře volat z vlastního telefonu. Číslo už není ani dostupné. Já jsem ti to říkala. Naše Věruška je zodpovědná. Určitě by takhle sama a bez peněz nikam neodjela. To tam bude určitě s někým. S nějakým chlapem.
Mně to bylo hned jasný. Studia sem, studia tam, ale holka si tam s někým udělá dítě, a kdo to pak bude živit? No, já. Mami, ty Věru unesli? Ale prosím tě, Tomíku, co to říkáš? No na Seznam zprávách píše, že ji unesli. Podávají telefon. Na Seznam zprávách říkáš? I kdo je to? Ježíš, táto, teď jsi o tom mluvil, Věru unesli. To přece víte, jak se lidé poděsí, když přečtou něco ve zprávách na Seznam. Nejspíš to už patří k jejich vnitřním funkcím, že pořád čekají nějakou ránu osudu. No, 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 maminko. Mladou studentku naposledy viděli spolužáci, pak zmizela neznámo tam. Policii se nedaří kontaktovat její rodinu. Paříž. Ve středu 6.7. v odpoledních hodinách ohlásila spolubydlící mladé studentky na výměnném pobytu na policii její zmizení. Dívka byla naposledy spatřena v latinské univerzitní čtvrti svými spolužáky. Francouzská policie se opakovaně pokoušela zastihnout její rodinu, která žije v zahraničí, a o jejím zmizení dosud neví. Pátrání pokračuje. Kalusová běhá po bytě a skrnuje všechny mobily, které doma mají. Kdo pevná linka byla vypojena? Určitě jde o Věru. Mladá česká studentka na výměnném pobytu. Včera nám nezavolala. Unesli. Neblázni. Neunesli. Utekla s někým, to je jasné. Utekla s nějakým drogovým dílerem. Nebo novinářem. Já něco takového čekala. To je ta emancipace. Já ji tam radši neměl pohledat po té zatracené Paříže, ale ty ses pořád přimlouvala. Ahoj, mami, tati a Tondo. Včera jsme byli s mýma spolužákama na výletě v Paříži. Je to tady super. S pozdravem, Věra. Je všechno v pořádku? Všechno v naprosté pořádku. Moc vám děkuji, mladíku. Mějte hezký den. Zavírá za ním dveře, když v tom si vzpomene a rychle je otevře. Pane Horváte, počkejte. Co pak, paní Kalosová? Vy víte, co se v tom vašem telegramu píše? No, ještě jsem si ho nepřečetl, tak nevím. A mohl byste se prosím podívat? Jo, tohle. No víte, já mám takového kamaráda a on je neslyšící a já neumím znakovat. Tak jsme se spolu domluvili, že si budeme posílat telegramy naším vymyšleným jazykem. No a taky rádi provokujeme poštu. Každý rok nám oběma chodí obálka s poděkováním, že jsme jediní uživatelé telegramu a nebýt nás, tak se už dávno zrušil. Ale je to vždy spíše myšlené jako prosba, abychom si už pro Boha našli něco jiného. Že už to nikdo nepoužívá, že by to rádi zrušili a tak dále. Aha. Tak se mějte. Naschle. Naschledanou. Kalusová zavírá dveře a vrací se zpátky do výdělny. Kdo to byl? A co to máš v ruce? Pan Horvát. Co ten tady chce? A to psaní? To je od Věry. Jak od Věry? Co to má znamenat? Věra nám poslala pohled z Paříže. Takže jiný nic není? Ne. A co ten telegram? Ten byl Horvátův. Posílá si je s nějakým hluchým kamarádem. Mně se ten Horvát nikdy nevěděl. Co to takový hlumák? Blbec. Na to, že dohokuje, který mi kůkuje. Ty moc nevokouněj a jdi se učit. Má americká matka nenasypala panu Spokovi obvyklou hromádku, ale do nastavené dlaně mu položila pouze jednu pilulku s odůvodněním, co málo. Pan Spok si nejdřív dlaň s pilulkou přiblížila těsně k očím, jako by jej náhle postihla těžká krátkozrakost. Pak se na matku podíval a s úsměvem se zeptal: vtip. Matka zřejmě nepochopila konverzační situaci
protože pokývala hlavou a řekla, super. Zajímavě se vyvíjející dialog přerušil otec, prohlášením, že se domlouvají jako dva tataři. Následně panu Spokovi sdělil, že s Prozakem má utrum, jelikož ho za měsíc sežral víc jak celý Hollywood a výkonnost má na úrovni francouzského odboráře. Deniska zkušeně namítla, že Prozak nejde vysadit naraz, pokud ovšem nechceme, aby pan zahradník vibroval jak zbíječka. Její bývalý dílek jí prý sežene Prozaku, co hrdlo ráčí. A zobání bude možné snižovat postupně. Po krátkém zamyšlení doporučila přejít na hulení trávy, po kterém člověk není tak zduněný, jak z antidepresiv. Takže může vykonávat všechny práce. S výjimkou operace mozku a pilotování letadla. Paní Tichá, neznalá narkomanského slangu, vyjádřila obavu, aby pan Spok nevykouřil zbytek sena pro ovce a kozy. Podle jejího názoru by si měl každé ráno pořádně hrknout ořechovky a svět by mu hned připadal veselější. I kdyby mu vypadaly všechny vlasy. Po zmínce o ztrátě vlasů pan Spok zaupěl. Sáhl si na temeno a zřejmě si uvědomil, proč se vlastně začal přejídat Prozakem. Bratkým krokem přešel k zrcadlu, před ním se začal krkolomně vykrucovat, aby zjistil pravdu o své pleši. Po několika marných pokusech, při nichž hrozilo přerušení výchy v oblasti krku, pochopil, že svou hlavu zezadu v zrcadle nezahlédl. A chtěl po nás přísežné prohlášení o velikosti své lysiny. Odpoledne už měl zase na hlavě síčku. What a difference, jaký rozdíl mezi vámi a
vaším bratrem, pokračuje profesor Bouk, ač jste tuším dvojčata. Rozdíly tu skutečně jsou a nutné. Kdykoliv jdu k panu profesorovi na zprávku, beru si kostkovanou košili, zelené prdíle a učešu se na pěšině. Také pan profesor je hodně jiný. Doma nosí kšandy, sedí u mě na bodku, podává mi nářadí a mluví jenom česky. Dokonce, když jsem se ho jednou zeptal, jak se řekne anglicky pakunk, povídá, ale prosím vás, dejte s tou pitomou angličtinou. Poslyšte, Jiří, jsem vaším velkým dlužníkem, říká vám na rozloučenou. Ve škole tak zdvořilý není. Have you a brother, říká tvrdě. No vy, co koukáte? Yes, I have a brother. The name of my brother is George. He is a very diligent boy. Pro pána krále Mráčku, to nemáte ani zanahet fantazie. To se musíte pořád držet skutečnosti. To všichni víme, že máte bratra Jiřího. Ale anglická konverzace, to je hra. Je to hra, která má procvičit rozmanité eventuality. To nesmíte být, Mráčku, tak úzkoprsí, abyste se nedovedl žít do jiné situace. Have you a brother? No. Ale ne, no, brother. Pravdu. Tak vidíte, že brdě je a myslet, what is his name? The name of my brother is George. All right, let's go on. A nyní si probereme čas budoucně dokonalý. Jinak též druhé futurum, nebo abych vám to přiblížil, futurum exactum. Nebojte, zní to složitě, ale jakmile vám to vysvětlí, uvidíte, že je to docela prosté. Co mne se týče, já mám největší strach z toho, že po Vánocích bude muset jít Jiří vyměňovat karmu. Za to od února má prý pan profesor Kout vyučovat pouze na průmyslovce. Kéž by tomu tak bylo. Učinil jsem proto pro ten případ zásadní rozhodnutí. Místo Jiřího chci potom nemít nějakého úplně jiného bratra. Nejspíš se bude jmenovat Kosmas. Thank you.
Daniil Ivanovič Harms Zrzek. Byl jednou jeden Zrzek. Neměl oči, neměl ani uši. Neměl vlastně ani vlasy, takže mu spíš jen tak říkali. Mluvit nemohl, protože ani hubu neměl a dokonce neměl ani nos. Dokonce neměl ani ruce a nohy, ani břicho neměl a hřbet a páteř taky neměl a si neměl ani žádné vnitřnosti. A vůbec nic vám neměl, tedy má vědět, o kom je tu řeč, i o něm přestaneme mluvit. Kariéra Ivana Jakovleviče Antonu. Stalo se to ještě před revolucí. Jedna kupcová zívla a do pusy vletěla kukačka. Kupec přiběhl na zavolání své manželky a protože okamžitě pochopil, o co jde, postupoval tím nejdůmyslnějším způsobem. Od té doby ho uctívalo celé město a dokonce byl zvolen poslancem. Ale po 4 letech v senátě nešťastný kupec jednoho večera zívnul a do pusy mu vletěla kukačka. Kupcová přiletěla na zavolání svého manžela a postupovala tím nejdůmyslnějším způsobem. Zvěst o její vynalézavosti se rozšířila po celé gubernii a kupcovou odvezli do hlavního města, kde ji přijal sám metropolita. Naslouchaje dlouhému vyprávění kupcové, metropolita zívnul a do pusy mu vletěla kukačka. Na metropolitovo hasité zavolání přiběhnul Ivan Jakovlevič Grigorjev a postupoval tím nejdůmyslnějším způsobem. Za to Ivana Jakovleviče Grigorjeva přejmenovali na Ivana Jakovleviče Antonova a představili ho carovi. Takže teď už je zcela jasné, jakým způsobem udělal Ivan Jakovlevič Antonov. O vyvalených bábách. Jedna bába smrti zvědavá se vyvalila z okna, dopadla a zabila se. Z okna ven se vystrčila druhá, koukala se na tu zabitou, jenomže byla taky zvědavá až k smrti. Vyvalila se nám z okna, dopadla a zabila se. Potom se z okna vyvalila třetí, čtvrtá, pátá bába, když se z okna vyvalila bába šestá, nemohlo už se na to dívat. Odešel jsem pryč na Blešatech, kde prý jeden slepec dostal darem upletenou šálu. Marián Pala, ekologie. Mám takové točivo. Je lesklé a vzpytí se. Sem tam si s ním zatočím, bych přišel na jiné myšlenky a nemusel pořád myslet na tu naši planetu. Na to, jak nehospodárně smrkám, jak splachuju, jak popijím alkohol, který při výrobě sežere tolik energie a vydá jí tak málo. Jak k ránu, když nasedám do taxíku, zamořuji vzduch. Jak při milování,
znesvěcují prostěradla, které se musí prát. A potom to polikají ryby. Nejezdím na horském kole, abych snad nepřijel chráněnou rostlinku. Jak si večer, když si chci číst, raději zhasnu. Protože rozdělat oheň u postele si netroufám. A taky bych tím ničil naše lesy. Jak usínám v obavách, že si ukousnu ve spánku prst a budu tak obžalován zbrznění těla. Jak zjišťuju, že být správně ekologický znamená být mrtvej. A dobrý tak maximálně jako hnojivo. Ale i tak mám pochybnosti. Bude tam moje mrtvola dostatečně zdravotně nezávadná? Takže teď se mi jenom rychle pozveme jednotlivé lektory. Ano. Takže Kristýna Čepková z divadelní adaptace. Který nastane v 10 hodin zde, kdy právě bude výstup učitelské díly pod vedením Hanky Kofránkové a ještě v nepřítomnosti udělujeme symbolicky na dálku květinu Renému Nekudovi, který tady není.
Českýho rozhlasu. Roman Černík to je. Ale čeká v autě na můj odvoz. Konec hlášení. Organizačnímu týmu, protože bez vás by to nebylo ani trošku.